večer, vítejte na pozápasové tiskové konferenci. Poprosím oba trenéry o zhodnocení zápasu. Nejprve hosté pan Tvrzník. My jsme věděli, že Slavia prožívá výborný období, odehráli skvělý zápasy, ale dneska jsme naprosto zaslouženě sebrali 3 body, po celý zápas jsme byli lepší. Ten zápas jsme byli rozhodnout mnohem dřív, bohužel spoustu šancí jsme neproměnili, takže to bylo drama až do konce, ale pro nás strašně důležitý a cenný 3 body v boji o to 6. místo. Děkuju, nyní pan Celínko. Tak já bych navázal tady na Dana, ten zápas z naší strany velice špatný, hodně chyb a právě asi jeden z těch důvodů té prohry je to, že jsme měli nějakou šňůru vítězných zápasů a teď už jsme ji cítili na těch klukách, že ty hlavy nejsou úplně nastavený do toho utkání a to pak z toho pramenějí ty chyby, nedůraznost a to pak byl prakticky základ do našeho neúspěchu v dnešním zápase a soupeř zaslouženě vyhrál.